Děkování v našem životě je veliká věc, protože to mění postoj našeho srdce. Přidává nám to víru. Když děkujeme Bohu za to, co On pro nás udělal, tak se najednou soustředíme ne na ty problémy, které máme okolo, ale díváme se na něj. A je pro nás v tu chvíli mnohem jednodušší přijmout nějaký zázrak od něj. Takže když se nacházíme v nějakých potížích, nejlepší, co můžete udělat, i když se na to necítíte, začít děkovat Bohu, začít ho chválit za to, co pro vás udělal v minulosti. Prostě se nedívat na ty okolnosti, protože když se zaměříte na okolnosti, tak se nic nezmění. Můžete se snažit to všechno jako zvládnout z vlastní síly, ale jakmile do toho pustíte Boha, jakmile se zaměříte na něj, tak se věci začnou hýbat nadpřirozeně. Takže Bůh pořád vysílá a pořád k nám chce mluvit, ale když se díváme na všechno možný, ale ne na něj, tak je náročný slyšet jeho hlas.